tak, já jsem MTTV a vítám vás u dalšího dílu z Minecraftu. Se mnou Alice. Ahoj. Nemám skin. To ne. Jo, ty jo. Hej, můžeme to zvěst? Pojďme to zvěst. No jasné. Tak jdi první. O, díky. Au. Hej, pojď, tady už se to. Čestky. Jo, no, tak já to neodvězlo. Báječný. Aha, tak oni to tam nahrají. Čestky, ne. Dobrý, čestku mám. Četu. Oh, načer nám postěl. Jo, já jsem si měl dát postěl a vyspat se, aby se vám to uležilo, ale to je nějak... No nic, tak jdeme, ale ako? Jo, ha. Nazdar, chlapci. Jak si máte? Nazdar, chlapci od Márnici. Tak počkat, toto musíme urobit chytro, tak. Tam je čestka, jdem se pozrieť, čo je v čestke. Já jsem odložil pár věcí. Kde jsi? Já jsem... Mám pro těba dobré věci. Jo, tak fajn, dále. Kde jsi? Au. Oni nevědí, čo je slušné a čo ne. No tak kde jsi? Já jsem tu, jak jsem si spál, jestli si to Ježiši, čo tam? No ahoj. Hej, tu máš? OK. Dala som ti zelený, Ach jo, na čo to myslíš? Ironový meč? Jo. Co je tu? To si robí sranu. Vypadni. Ta zelená listvůra mě chce to. Zabij. Mami. Něco jiného. Násilí. Ano. Ano. To se mi všechno hodí tak krásně. Se mi to tak krásně všechno hodí. Není to hoře. Jo, tak jdeme to projít, tu mapu. Co? Tak jdeme to projít, tu mapku. No, my to robí. No já už jsem jako skoro na konci té mapy. Aha. Já povyberávám čestky, čo sa dá. A čo to je, všechno. Já nevím, kde si ty pozadu. Jo, aha. Další TNT. No ty sa mi tak páčne hodia. Neviem k čemu, ale hodia sa mi. Ňam TNT. Ňam TNT. Jo, odkaz na server najdete v popisku videa. GTA 5 som spustil, volám sa tam RTTV, aj kanál si asi premenujem pravdepodobne. Jo, a bude aj, ježiš, bude aj ďalší diel z Rastu. Ale nedavujem dopredu, aby sa mohli na čo tešiť. Jo, tady je taky něco. No, to nepotrebujem. Ja tak si mám Zlaté jabka. Môžete si ma pridať na GTA 5. No, a já jsem mrtvá.
To si robíš srandu, toľko vecí, čo som mala. A oni jenom jeden raz lúkom a som mŕtva. No tak to je pekný. Ja ne? Ne, poď, utekaj. Kde si? Ja už teraz prechádzam tú váku. Jo, ale ako myslím... jaká to je také akoby... vieš, jak to myslím je. Jože, kde sem? Zombíci! Utíkaj! Jo, ja som tam, kde si išla teraz, tady. Teraz sú v takových domoch? Jo. Ja som Tak počkej na hore, mňa. ja som hore na tom dome. No tak tam nic nebude, protože som všechno vzala ja. Ale to sa rozpaluje. Niekto mi píše. Samozrejme chcem urobiť špeciál, keď dosiahneme 30 odberov. A to si myslíte, pane, že sa niekdy stane? Jo, to si myslím, pani. Ten tvoj... tak nič. Pomoc do to, co je. Tam hore v tej... Počkaj, revel si, že sa respawnujú? Jo, veci sa respawnujú. Rýchlo hore, rýchlo, tam budú zlaté jabka. Nic? Ne, nerespawnujú sa. Áři porhanej. Ale jo, respawnujú to potom, keby to všetko pokradli. Oh yeah. Motherfucker. Oh yeah. A niekto je tu. Tu je. To si ty? Ja mám takové lagy. Ahoj, tam už nic skoro není. Ale bolo. Hej, chceš niečo? To som ukradla pre teba, poď sem dozadu. Ježiš, minútku. Představila to dobrodružství. Hej, kde si? Ja už idem dopredu, ja som... No proste, išiel som trošku dopredu. Čo je to? Hello. No, protože mám pre teba skvelý luk, je to odrážení 1. No, moc skvelý není, ale... Gast. Jo. Počujem Gasta. Jo. Hej, poď rýchlo sem do tej pyramídy, alebo čo to je? Rýchlo. No ja už idem do tej pyramídy, jenomže sa to tak seká. To si? Jo. Ja. Poď rýchle, skočíme dole. 3, 2, 1, ideme! Proč si tam skočil? Lebo tam je ďalšia cesta. Poď sem! Chuj, Marius, na. Ale čo robíš? Takový skvelý luk. Na. Ja už som sa lákala, že nejaký creeper. No jasné, všechno si zaber. Nechom si nezabral. A kam to je? Zaďalko. To vážne? Ne! Ty si! Ber zombíka! Ja skapu. V pohode? Jo. Ti dám, že tudy. Prosím, koukni, čo tam je. Na. Čo? Tu máš. A tu máš potato. Ja mám potato. Ježiš, ty si takový vol. Ešte sa mi taký vol nezdal. Ojoj. Čo tu robíš? Vypadni. Poď, stavej. Dobrý, som tu.
Jak? Také schodíčky robím. Jako stepísek. Tak. Dobrý. Tak. Úplně jsme úplně nahypovaní. Ježiši můj. Já tak nenávidím rodičů, tyjo. Ježiši. Malí prťásci. Dolů. Hop. Oj, gast, karamba. Jo, tak já tam... Počkej, Já nemám vodu. Jak to? Juhu, máme červenou vlnu. Jo, tak to bude asi na 3 díly, lebo tu musíme získat jasnou vlnu. A tu 2. To vážně? Jo? Jako vážně? Zelený, červený a modrý. A my máme červenou. A chýba nám zelená, někde jsme zabudli zelenou. Kde jsi? Nevím. Ok, tak toto je z dnešného dílu všetko, ak sa vám video páčilo, dajte like a sledujte ma naďalej. Ahojda!